Taníku, a jdeme? Hačí? Dáme nohy nahoru, držíme miminko hezky, takže budeme trošku posouvat i záda. A jedna nožička dolů. A druhá. A jedeme. Hezky. Vůbec nevadí, že nám na tom bříšku sedí. Jo, to je taková zátěž, že byste tam měli medicimbál. Což u mě tak je, že my máme přes 5 kilo. A ten medicimbál má třeba 5. Tak. Kuk. Máma maká. 8. 9. 10. Dáme 20. 1. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. A 20. Super. Tak a zase položíme mimi. My si trošku odechneme.